Pojďme na brovečku. Brovečka. Tak. Dáme si brovečku a budeme. Budeme. Tak. Už ta půjště. To mi chci říct, že ty tři roky zabije zase Under the Water. Jsem ve středu těšit, jen zabiják domečku, to mi bude chybět. Já to musím opravit, no. Já chci srdíčka za tři roky. Však vydej pro tebe taky srdíčka za tři roky. Každopádně i pro Marka. Děkuju moc. Děkuju moc. Fuh. Dobrá. Jde se umírat? Ne, nebude umírat. Čili dneska 0 smrtí. 26 kamarádů, 11 smrtí, teda 0. Brotulujem, ano, ano. Jena Keši, čau, softy. No dobrá, jdeme na to. Tak schválně, jak se nám dneska bude dařit. Já tady koukám na tu pistoli, to je úplně tak krásný pohled mít před sebou takhle. Krásně, hezké, nádherné. Tak. Děkuju za příspěvek do totemu. Nebo bych měl říci dobrotemu. A jde se oživovat. No, měli bychom oživit co nejvíc lidí. Tak. A tady máme toto. Toto zalejváme. Hlad nemáme, všichni se modlí. Pojďme někoho inspirovat. Nejlépe všechny. Oh. Dobře, on to fakt udělal. Marku, ty jsi blázen, děkuju moc, děkuju moc. Hej, vážím přátelé, dobře, pošlete mu mega porci srdíček do chatu jako poděkování. Marku, já děkuju za tuhle ultimátní challenge, děkuju moc. Já jsem ti to i přál, to vyhrát. Ale děkuju moc, moc si vážím donatu a pošlete mu mega porci srdíček do chatu. Borec, pojďme zatočit ultimátním kolem smůly, nebo štěstí. A snad si vytočíš něco pěkného. Steam ADD, dobře. Víš ty co? Aspoň na tom Steamu si tě přidám. Takže napiš mi do soukromé zprávy číslo na přidání si tě na Steamu. A já si tě tam přidám a přikvasím. Je to muž svého slova? Přesně tak, přesně tak. A to se cení. Marku, děkuju moc. Děkuju moc. Myslím, já se tam nemůžu najít. Krakenaj, ty jsi podle mě umřel. Podle mě jsi minule umřel. A co on chce do Klády už zase zlobit. Cože? Ne. Je to sichr. Dějím půstatku. Dobře. Jak si ti daří s takým štěstím? Já si to zase vyberu někde jinde, takže... Byl jsem na očkování a doteraz mi bolí ruka, to přejde. A nebo nepřejde, jo. Upadne ti. Kam ti mám napsat soukromou zprávu? Hele, třeba tady na Twitchi. Jestli víš, jak se to dělá. A na tom Twitchi já se vždycky potom po streamu kouknu. Takže tak. Jo? Dobrá. Na Twitchi mi pošle zprávu, já si tě po streamu přidám. Tak, každopádně. Děkuju moc, děkuju Marku. Challenge je challenge, i keď si ma toho zbavil svědomí, by mi nedovolilo. PS určitě si podváděl jako vždycky. Nepodváděl, není to rignuté. Jak jako vždycky? Chuligání. To pistoli jako nevím, Rick má za sebou na zdi minimálně dvě pušky na Twitchi, streamuje stále. Já si taky říkám, že by to jako asi nemělo vadit. Když je to airsoft, ale nevím, nechci to riskovat, že? Když si se to řešilo, že... Myslím, že Martin Rota to říkal, že nemůže ukázat na Twitchi zbraně. A co já vím, nevím, netuším, možná jo. Kolik máš starý lidí, predikujeme, kdo zamře další. No uvidíme. Mě kousnul pavouk do svalu a bolel mě asi 2 nebo 3 dny. Normálně se z tebe stane Spider-Man. Starých lidí máme Mamera. Zbytek jsou mrtví. Aswan je v pohodě, ten nedělá problémy teďko, naštěstí. Naštěstí pro něj. Dneska je fakt divná doba, je no. Je. Tak, vybereme. A počkej, a Kejta je taky. Stará.
To bylo takové osobní, osobní potěšeníčko. Tak, uděláme ještě nějakou inspiráciu. Děkuju, pane. Určit si podvazal, jako vždy, jde. Děkuju, pane. Děkuju, Marku. Moc si toho vážím. Prostě démon taky? Ježišmarja. Počkat, Kejtu ještě vysosáme, dokud žije. No. Tak, vybereme si tady obětiny, pak si dám tamto. Dobrá, tyhle ty šrajny jsou super. Lofásky, výborně. Fakt jsem to hledal, ale nevím, kde to je. Twitch je pro mě nenápadné území. Neprobádané, jo. Můžeš mi napsat třeba na Instagram. Ale tam je menší šance, že si toho hnedka všimnu. A když já s tím budu počítat a když to nezapomenu, tak to. Ale zkus to najít, když si třeba rozklikneš můj profil nebo něco takového. Já nevím, jestli jsi na telefonu nebo na počítači. Když tak mu někdo, prosím, poraďte. Co my si vylepšíme? Shrine Flame Bundle. Propaganda Speakers, nebudu na vás řvát. Démony tady. Zkusíme vyvolávat démony, minimálně to můžeme mít odemčený. Tak. Jak se vám stát novej večlenu ovečky? Ja, hele, to, já vám to vysvětlím za chviličku. Když budeme... Já jsem vlastně chtěl jít na nějakou výpravu rovnou teďko, že jo? Tak my půjdeme teďko rovnou na výpravu. Situace je teďko docela v pohodě. Tady všechno v pohodě. Jídlo vyzvedneme. Lofásky uklidíme. Jo, tady to doplníme, květáčik, tak, lofásky tam jsou, jídlo bychom mohli ještě nějaký rychle uvařit. Ty brdě, moc jako to nedoplňuje, máme tolik členů, že jste nějaký nenažraný chuligáni. Tak, uvaříme a šli bychom na výpravu, na té výpravě, když někoho osvobodíme, tak se přidá do našeho klanu. Jo, takže to. A pak se vybere náhodně jeden z vás, který se připojí. A ten se přidá do našeho klanu. Spinner, ty jsi umřel minule. Jo. Ale nejsem si jistý, jestli jsme tě... my jsme tě oživili. Jo, ty jsi tady a jsi mladý. Kdo se poblíl zase? Já si srandu. Steak jsem ti uvařil. Jakože... Z toho jídla, co jsem vám uvařil, jste se zeblili. Pokadili. Chuligáni. No hezké. Tak, počkat. Darkstorm Imator pro mě má... Nemá? Ne, tak to je Asuan. Asuane. Tak, děkuju. Byl steak? No právě. Však jsem vám udělal úplně... lahodnou mňamózu. A vy takhle. To je mi ale pěkné. No, každopádně ještě tady máme 3 starý lidi, že jo? A... dřív nebo později se může stát. Mohlo by se stát. Mohlo by se maličko stát. Nikdo se nevrátil ještě z výpravy, dobře. Máme 3 lidi poslaní na výpravu, mimochodem. Takže dobrý. Ale ne, a jdeme... jdeme do toho dungeonu. A... prostě nám tady hold umřou lidi. Nebo takhle. Můžeme na začátek zajít do toho Darkwoodu, na ty kamélie. Do toho questu. On vycucnul moje KFC, teď budu mít hlad? Ne. Okay. Sekérečka, výborně. Tak, dřevo. Dobré ráno všem, čau. Dobré ráno i pro těba. Tak. Ok. Kapalapa pumpa. Ok, posíláme tohleto. Nic moc karty, ten fervor stejně moc nepoužívám. Máš moc zajímavé videa o airsoftu. Kilo, děkuju, vítej u nás. A máš se na co těšit, plánu teďko.
Novinky s Airsoftem. Co se stalo? Buď jsme dostali srdíčko, nebo jsme přišli o srdíčko. Podle mě spíš to druhý. Tak. Když vylepšíš postele, nebudou se ničit? Vím o tom. Mám to v plánu, no, do budoucna. Ale ono je docela dost, tak nechci úplně vyplejtvat všechny naše suroviny. Já budu potřebovat taky udělat nějaký ty ceremonie, aby jsme si vylepšili ještě zbraně, než půjdeme na dalšího bose. Tak, posekáme. Je tady někdo, kdo neví, o čem je tahle hra? Že bych to jakože zběžně vysvětlil, než se pustíme dál. Jau, jau, jau. Kvůli hrášcí. 22 gold nuggetek, to je dobrý. To ne. Ale žádný kamélie. Šel jsem správně vůbec. Do Darkwoodu. Já myslím, že jo. Dark Stormimator je teďko starý, super. Další dědoušek tady. Ten se přidal nedávno, ne? Já nevím, zde. Dobře, je to roguelike hra. Už nevím, jestli vám taky něco řekne, tak to vysvětlím úplně polopatě. Prostě procházíme tyhle ty mapy, pokaždý je to jiná trasa, jiné věci se tam dějou a tak dále. A bojujeme proti bossům. Klasická hra. Ale tahle tak, to má ještě ten prvek toho kultu, který budujeme, takže vy, co jste tady na streamu, tak se můžete připojit do mýho kultu a já se o vás starám. Starám se o to, abyste měli co jíst, kde spát, abyste nebyl nemocný a tak dále. A vy se za to ke mně modlíte, nebo respektive k té ovečce, která zastupuje nějakého divného boha. A budeme pro kámoše. No a postupně se tím jakoby vylepšujeme. Takže to je principem této hry. Tak, tady posbíráme dřevo. No a můžete se přidat ke mně, když právě osvobodím nějakého kámoše. To uděláme teďko. Tak se k nám přidá do cechu. Jo, jo, jo. Kuliga. Oj, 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 oj. Lučopádník. Tak. Já se budu muset zase zvyknout na tu sekírku. Au. Jo, ale oni mi docela dávají damage. A strká z do gláše. To se stalo jenom jednou. Jak jsem měl vědět? Jak jsem to měl vědět, že vám to nebude chutnout? Teda, že to bude špatné. Já můžu s tím jen pátek, takže hodně mysnu. My to hrajeme v pondělí pátek, no. Takže vždycky přijdeš o půlku. Ale... Záznamy, když tak jsou, vydržej, myslím, pár týdnů až měsíců k dispozici. Tak, jinak vy v Twitch chatu můžete potom ještě přispívat do totemu. Když se naplní ten metr toho totemu, tak můžu zatočit a něco dostaneme. A můžete taky dělat, že mi buď pomáháte, anebo škodíte. A tím, že mi třeba pomáháte, tak můžete oživit nějaký naše členy, což je vždycky super. Ježišmarja. Jsem to rozblil. Dobrá. Já teď nevím, jestli půjdeme na bose. Nebo ne. Přeši, ale podle mě ještě nemáme ty kamélie, tak půjdeme ještě dál. A nejsem si jistý úplně, jestli bychom zvládli bose. Máme teďko jenom... O, to počkat. Tak teď máme 4,5 srdíčka, tak to jde. Doufám, že jsem měl důstojný pohřeb. No jasně, zapalil jsem tě a hodil do jámy. Jako vždycky. A když se to povede, tak tě oživíme. Neboj se, všecko bude. Jo? Tak. Výborně, penízky, travička. Doufám, že jsem neprošvihnul, že někdo umřel. Respektive doufám, že nikdo neumřel. To je asi lépe řečeno. Budu pomáhat, jde-li to? No jasně. Pomáhá nebo škodí si jak? Netuším, je to, myslím, v tom overlay. A nebo možná v chatu? Nevím, netuším. Dneska jsem Shinobi.
Šidobí. Ty brďo, dneska ty karty jsou teda nic moc. A potřebuji ještě další květinky. A tady jsou, dobrý. Hej, tak ale... Chuligání, dneska mi to fakt nějak nejde. Opla. Tak, pojď. Tak, dobrý. Ne, kladivo, ne. Damage 9,5? Já zkusím tohle to kladivo. Má to dvojnásobný damage, já to risknu. Možná tím jen v pátek, takže oni myslou. Jo, říkám, že streamujeme i pondělky, ale záznamy jsou. Hej, Boom. Děkuju, Kadele, za příspěvek do totemu, děkuju. Tak. No, kladivo je hodně pomalý, ale... Tak má dvojnásobný damage, no, tak snad to. Chtěl jsem dostal se si pánu kulometem airsoftovým dozad, tak to vypadá, jak kdybych spadnul do jámy plné ostrých hřebíků. Jaj. No, to nepotěší. Ale tak hele, zase na druhou stranu lepší, než dostat pravým, že jo. Masíčko. Po, a jdeme bose. A choďme se tady zhodit další seznamku. Ne, žádná seznamka. Protože se ninja si nepřečte. Počkat. A ohledně střední zbraní, to je na Twitchi... Co? Střední zbraní, jak to je na Twitchi, tak to ne. No a počkej, co? Co jsi psal o střelných zbraních na Twitchi? Protože takhle, střední zbraně za sebou mám, ty jsou vidět furt. Tak to by jim čistě teoreticky asi vadit nemělo. Jsem když tak ten, kdo ti věřil po tě bossovi v Genesis Zero, děkuju. Tak. Jo, já musím teďko, jo. Ok. Musíme se zbavit těchhle z těch boříšků. Ale no tak. Bum, tak. Nevím, jestli to kladivo byl dobrý nápad a samozřejmě, že napadlo další kladivo. Nebo? Flaming shot, já si vezmu ten flaming shot, to je aspoň střela, kterou můžeme zamířit. Tak, zrecyklujem toto. A nevím, jestli jsem zrecykloval předtím ten, tu sekírku. Dali jsme ti ještě s jedním ty donaty z toho ovcí. A, ah, děkuju. Tak, dobře. Co pak ty? Kamélie máme. Pak musíme k Denče, aby jsme si vyzvedli odměnu. Kostičky na rituály vezmeme, to se samozřejmě hodí. Recykloval? OK, tak dobrý. Dospadl ve té mrti, nice. Ať se ti dobře spí. Tak. Cool. Asi. Já nevím, že? Tak, bombarda. Tak, bombarda, dobrý. A pavouci! Ale žádný šumky z nich. Ach jaj. Ach jaj. Dobrá, nevadí. Teď můžeme jít, tady jsou meče. Vampir Gauntlet, co je tohle? Merciless Sword, ten má útok jen 2,1, ale speed má jedničku. Dokdy dnes bude stream, budem tu už do konce. Dneska zase tak nějak normálně, viděl bych to do 11:15, plus minus. Tak jo,
3 střely jsou víc než jedna. Meče vypadaly zajímavě, ale... Hot, už to. Do klepu s tou palicí. Chápete? Chápete, jakože... Do klepu. Sem zbraně jsou na Twitchi kompletně dovolené, pokud je nebudeš nelegálně prodávat nebo s nimi neopatrně zacházet. Myslím mířit na někoho kameru a tak dále. Určitě omikron, ne? Určitě. Jako já ti to věřím, ale... Dej do rána. Marku, já nemůžu, bohužel. Já mám ještě spoustu práce a zítra brzo vstávám a... Mám další spoustu práce, protože... No, normálně mám... Mívám spoustu práce, ale... Já teďko zanedlouho odjíždím. Pryč. Tudíž... Musím stihnout, co musím stihnout. Tak. Já tou palicí netrefím. Pojď sem, palice dubová. No. To je zase ten spavner. Jau. Bum. Tak aspoň je čvachni, já mám 2,5 srdíčka. Ojojoj. Dobře. Bum. Tak. No a ještě boss. Prči, on to ještě naspavnuje. Ale ne. Tady toho voříčka musím zlikvidovat. Tak. Bum. A tebe. A teď? A to je celý. Nice, ok. Dřevo, semínka nebo velký dárek. Velký dárek. Umřel ti člověk? Ne, kdo umřel? Přiznejte se, kdo jste umřel. Kdo jste umřel, řekněte já. Hau, přesně. Rozkopali jsme mu sandály na chodbě. Tak, ale nepokračujeme, jdeme do kultu zpátky. Tady jsme byli jenom pro quest. Tento týden nějak přestalo tělo poslouchat, ve středu úzkostný záchvat a dneska návštěva pohotovosti s okrutnými bolestmi zad, tak snad příští týden bude lepší. Ježišmarja, držím balce, ať se to srovná. No, hele, chce to klid. Malýma krokama bojovat proti stresu, ano, to půjde. Ano. Tak. Měli bychom udělat ty lepší postele, no. Ty se nebudou rozbíjet. To nás potom stojí drahocené suroviny. Cukrovinky. Drahocené cukrovinky. Tak, kdo tady zase umřel? No jo, tady leží. Mamer, no jistě. Klasicky. A. Chris se vrátila. No výborně. Nice. Jeden umřel, druhý se zase to... Vyhrabal. Prosím celé Twitch Policies a Community Guidelines. A Terms of Service a koukal jsem na pár streamů mimo přímo ze střelnic. OK. A tak to by bylo cool, protože... protože já bych potom třeba mohl streamovat i Airsoft, že jo, kdyby to šlo. To by bylo velice, ale velice příhodné. Tak, nasázíme tady lofásky. Vysosáme tady vaši víru. Ale, no dobře, tak já vás inspiruju. Ráno jsem si zaspívala tralalalalala. Tak, já to chce být tež. No, však se přidáte, nebojte se. Akorát já nerozhodnu o tom. Kejta umřela! Všichni to viděli. Byla to sebevražda. No, dobře, no. Inu Jářku. Tak... zatím jsme 2-1, jo, na tom. ale mám takový pocit, že ještě... nás pár úmrtí čeká. Nula smrtí, ano. Stále ještě nula smrtí, ano. Tak, co jste mi... vylosovali? Dřevíčko? Dekoraci zase. Ale ne. Ano, krásný dekorace. Úplně je chci, ano. Nice. Pondělí bude stream? Pondělí nebude stream. Protože jsem pryč. Tak. Půjdem si pro tohleto. Se to se zvrátit, tak mě spáchal se ve vraždu.
Ale ne, tak to není. Boom dekorace, super. Shangalambalanga. Ten čo, tady máš tiketky. Nice. Máš tam putovníky? Jaký putovníky? Tak. Všichni se modlejou. Trošku jsem si zamodlil. Tak, výborně. No, teďko by to chtělo. Teďko by to chtělo, vážní přátelé. Vyklidit tady Einzlik. Jo, tady ty, chápu. Jo, počkat. Vrátili se z výpravy. Dostali šípem do hlavy. Opravní na postel a... Všichni tři se vrátili, no, zatím nám nikdo neumřel, nechci to zakřiknout, ale Obedo, co si nám přinesl? Jednoho kámoše, nice. Dobrý, tak... Yes, další kámoš. Výborně, nikdo, jsi skvělej. Katko. Další kámoš, let's go. Dobře, jděte si všichni lehnout a kdo půjde na misi? Limetka půjde na misi. Jo, víte co, počkat, chce někdo z vás jít na misi? Mám tři lidi, můžu poslat na misi. Kdo chcete jít na misi, ale potřebuji, abyste měli velký level. Abyste to ideálně přežili. Jestli mě nebáš, přidáš mě? Takhle to nefunguje. To nerozhoduje já, kdo se přidá. To rozhoduje náhoda. Já vám to ukážu za chvilku. Já a ne, to ty jsi malej level. Hej, halo. Prosím, funguj. Anieta je mrtvá, předpokládám, že jo? Jo, no, všech jsi si říkal. Tak, Limetka, počkat, Limetka chce. A Limetka má 6. level, to by šlo. Pojď pro kámoše. Asuan, dobře, ten taky říkal, že půjde, a ty půjdeš... 322 kostí. Pojď pro semínka dýní. Tak, a ještě někdo půjde. A ještě někdo? Kdo? Kdo chce? Já, Denčo. Ještě ty level. No. Ideálně někdo ještě s větším levelem by to chtělo. PS je level 9, ale má hlad. Pojď sem DMka. Nejdi tu DMko. Můžem a já. Kuriku, ty jsi level 6. Ale jo, to by. Počkej, ale ty jsi hladovej. Ty bys pošel, než bys tam došel. A už to zase nejde. A nejde. Pojď sem DMka. Pojď sem DMka. Tak, pojď sem ho pro kámoše. Tak, dobrá. Tady zatím v pohodě, troška inspirace by neuškodila, že ano? Výborně. Bez trutí máme zpět na streamiku. Myslím si, že jo. Buď jo, nebo ne. Záleží, jak to stihnu. Ježiš, mi tam se zase zbořil ten. Bambulus. Jestli se z toho zase zeblejete, vaní táte, tak už vám příště neuvařím, to vám říkám. Květáčkový salát dostanete. Tak. Hezky opatrně. Jako mistr Porajch. Ne, nepůjdete spát, budete jíst. Super, fakt skvělý. Tak. No. Pojďme postavit zpátky ty lumberbambuly. Tak. Kolik máme toho dřeva? 256, a to by šlo. Tak to zatím stačí. Lája ještě nespí. Jak to, že nemáme zasázeno? Kdo se tady stará o kytky? Brďo, pustý. Lofásky jsou, semínka taky, dobré. Tak. A půjdeme na toho kalamára potom.
před spaním se nemá jíst? To je mi žádno. No, dobře. Tady zadáme... Já bych si měl asi udělat ještě jeden tenhle ten disco bambul. Lidí na to máme dost. Kde se to dělá? Tady to. Tak. Dobře, řekl jsem jeden, udělal jsem dva. Snad vám to nevadí. Chvíli tam nebudou dekorace. Ale jo. Vylepšíme ty postele. Chcete mi někdo vysvětlit, jak se to přepíná? Tak. To by šlo. Co nám na to chybí? Na ty postele. Lepší. Lofásky? To jako, že spíte v lofáskách. Takže čede. Bude sváča. Povinně každý na záchod. Dobře. Tady to máme tak nějak vyřešený. No a... Neposlal jsem náhodou před chviličkou limetku pryč na výpravu? Co tady děláš? Limetka se vrátí z výpravy, že si půjde lehnout, ale už je ráno, tak... tak ne. What? Co chceš? Šalamba bumba lumba. Harvest rituál. No dobře, ale to bychom teda v tom případě měli zasadit co nejvíc věcí. Dobře. Nebudem to hnojit. Nula hnojiva, jo? Nula hnojiva. Ptáčky, houbičky. Napěstujeme kamely, kdyby byl někdo nemocný. Ale nezalejvej to, není potřeba. Není potřeba. Tak. Květinky, tak. Pohodlně na teplůčko. Jistě. Přesně tak. Tak, tady bylo zasazeno. Tak. Nechám na nich potom, aby to sklidili. Krásný, krásný. Tak, kalémie, kalémie. Že bychom potom udělali nějaký brainwash rituál. Ne, to ne. Tak. A teď tedy tudíž. Dobrý. Dárečky, párečky. Okay. Nemůžou být dva farmáři. Bohužel ne, vypadá to, že je jenom jeden. Spinners to tady jde pořádně rozjet. Tak, postavíme. Budou zase nějaký chýše, vážní přátelé, chroptící. Tak. A... Tak, budete rýžovat penízky. Dobře. Přemýšlím to teďko, dřív, ale dobře. Co chceš? Nic nebude. Tak. Já bych chtěl taky vylepšit ty lety. Tak a očividně na to ještě máme. A půjdeme udělat ten rituál, no. Ještě jsem odešel. Přijat peníze? Nejsou peníze. Oh! Dostal jsem párek. Co jsem dostal za párek? Pixelman. Oh. Tady pokud by byly střelné zbraně ban na Twitch, tak RIP. Valorant, GTA, CSGO, COD, Fortnite, Apex, Hunt, Showdown, Escape from Tarkov mám pokračovat. To jo, ale to je ve hrách, že jo. Tam záleží IRL. Nebo takhle, jakože viděl jsem lidi, co byli s pistolí a ze zbraní na streamu. Ale to byly většinou kompilace toho, jak se ty lidi třeba potom jako, že jim to omylem vystřelilo. A to je samozřejmě blbě. Ty pak dostali ban. Ale nevím, jak to je normálně, no, se zbraněma. Pojďme udělat ceremonii. Šum. Chudáky to musí psát do parku. No, je to tak. Nějaké vylepšeníčko na dalšího bose, děkuju. Bylo by dobré, kdybychom si odemkli ještě potom jedno, protože pak bychom měli ještě tohleto. Takže jdeme nekromancérské zbraně. Nekromancérečka. No. A teď by to chtěl ještě jeden výsos od vás.
Ty brďo, docela dobrý. Slušný, nemůžeme udělat třeba ještě jednu? Jo, to už jsme dneska udělali. Dobře, pořád, ještě nechoďte pryč, bude rituál. Budeme, uděláme harvest rituál, je to on, že jo? Jo. Takže uděláme dva rituály. Uděláme harvest rituál, vyrostou nám květinky, jo? Takže všichni udělíte bimbalumba, bimbalumba, lumba, umpa, lumba, bimbalumba, umba, gumba, čumba, lumba. Tak. A bude to. Vyšel nový Sons of the Forest? Vím o tom, vím o tom. Jsem na to zvědavej. Krásný. Bobulky. Tak. Ej, ej, ej. Super, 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 skvělý, skvělý, skvělý. A ještě nechoďte pryč. Ještě bude jeden rituál. Ještě bude odživení. Dobrý večer, čau selfinko, čau. Koho vyléčíme? Vojtas má velký level. Kraken má taky velký level. Andrew umřel minule a to jsou všichni, co umřeli minule. Tak já bych asi oživil toho Vojtase. Vyšlo, ne? Vítej zpátky, Vojtasi. Původně bych asi oživil tu Chris, ale... Tu jste dneska oživili, takže super. Tak, positions nebo law and order. Oda. Rituál v templu, blblblblbla. Při kterým rozdělíme peníze mezi naše followery, aby jsme zvýšili jejich loajalitu a dostali plus 10 víry. A nebo... rituál, při kterým všichni followeri darují penízky mně. Či ten, co myslíte? No, omikron ne, však je to tam je zmírněný. Jaký penízky, co pak nějaké máme? Má pravděpodobně ono. Ale dobře, já budu hodnej na vás, jako vždycky. A dám tohle z toho. A bude to. To zní jako korupce. No dobře, ale chceš místo toho komunismus? Tak. Dalo by se to první zařídit i na IRL streamech. Ne, ale to v obráceně by to šlo zařídit. Tak, rituál. Jo. Holiday. Co já vím, ale víra je teď v pohodě, ne? Doktrína. Brandyšik je ohanice, pokud si mi nebudeš ohanit, tak je to v klidu. Jo, takhle. Já to můžu renamenout. Oh. OK. Dobře. Dobře, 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 dobře. Všichni pojďte ven a uděláme si hromadnou inspiraci. Onem! Dělej! Dokud všichni vycházejí. Tak. Nevím, či si už tuto zprávu čítl, ale jak ano, tak jsem nepočul chvíli, tam nebudou dekorace. Ale jaký dekorace? Já nevím, jak to myslíš. Tak, dobře. Tady jsme od Carol dostali nějaké sosánky. A... Já si udělám ještě nějaký jídlo. Co, počkat, co? Co to bylo? Tam se někdo vzbudil z mrtvých? Co je? Proč mi to dává zpátky? Proč? Jo, protože jsem u toho a klikám na to. Ale to já teďko nevyřeším, protože jsem staknutý v tom infinite loopu těchhle těch dvou akcí. Tak, dobře.
Někdo vstal z mrtvejch. Kdo to byl? A to bylo možná... To bylo možná ten Vojtas, jo? Co? Kdo? Prostě démon umřel? Prostě si jen tak umřel? Jděte od něj. Už, prosím, jděte se. Tak. Jakože ti dojdou dekorace k odemčení, začne se odemýkat něco pořádného. Jo, takhle, to by bylo fajn. To by bylo fajn. Někoho jsme oživili? Fakt? A koho jste oživili? Kažbán, děkuju. No tak, ale Vojtas, ten by měl být přímo tam, ne? Jo, počkat, to už je dvojkový. A tohle je jenom jedničkový. No, dobře. Lofásky jsou v pohodě. Tohle to vysoseme. Se podívej, nebo to nejde. Nevím jak. Počkat, musím k Vulíkovi, abych si vyzvedl odměnu za quest. Nevím, kde je. Támhle, okej. Okay. Čau. Jablíku, čau. Jak se vede? Když se zapojí do sklepa další, jdeme na to, rovnou na to půjdeme teďko. To jsem chtěl udělat, no vlastně. Ne, nic. Kdo je tady nakvašenej? Denča. Tak. Ještě jsme ti oživili člověka, si potřeboval volnou jámu. No jistě, právě. Tak, děkuji za lofásky. Tak. Výborně. Krásný. Potřebujeme spoustu jídla, abychom uživili spoustu hladových krků, které tady máme. Ještě vyberu tohle. Vyberu tohle. Ne. No i když. Inspirace se vždycky hodí, bim bam bum. Taky se v té community guideline sekci illegal activity pod sekci breaking the law je bod buy or sell illegal drugs, firearms or counterfeit goods on Twitch. Takže asi, takže ani neprodali. Tak já je nebudu prodávat, vážení přátelé, kdyby někdo z vás chtěl ode mě koupit zbraň, tak máte smůlu. Jako reálně prostě máte smůlu. Bone dekorace nebo... Myslím, že někdo umřel na výpravě, vidím tam hrobeček s baťuškem. Co? Počkat, co? Jak to? Nikdo, půjdeš pro kámoše. Tak, pojďme přidat nováčky. Takže je budeš jen darovat. Budu je s radostí přijímat. Tak, dáme si wafle, vážím přátelé. Takže, teď je ten čas se připojit do toho slosování. Dostanete, vážím přátelé, dostanete... žeton a... a... spadnete na beton. To se stalo za tu dobu, co jsem tu nebyl. Poslal jsem tě na výpravu. Ale někdo na výpravě umřel, takže... nevím. Oni ty peníze nebyly na aukci, ach jo. No, vidíš. Tak. Vlk se k nám přidal, dobře, vlk se teďko na čanča, jak bude vypadat. No hele, tak já vám to ukážu takhle jako. Jo, takhle vypadá ta pistole. Měl by to být v pohodě. Nejsou tam náboje, že ne? Ne. Teda jakože kuličky. Nejsou. Dobrý. Tak. Krásné. Snad to nejsem já, uvidíme. Takže ti můžu poslat revolver na baterky doslova. Jestli to myslíš vážit, tak já budu mega rád. Samozřejmě. Samozřejmě, že ano. Tak, dobře, tak to by byl vlk. Vlku, vítej. Že já jsem na to výpravu hlásil. No vidíš, ty budeš refinerovat rifum favory. Ježíš, to už je zase noc? No nic. Revolver na baterky, jo? Tak, dáme další rafle. Přineste si štafle. Dáme si wafle. Já bych si dal na wafli teplý banán.
Tak, 15. Dobrá. Spin... Počkat, to mi nevychází, Spinners už tam je. Počkat, Spinners te neberu. Spinners už tam je, Spinners si neber to špatně, ale... Dáme šanci i ostatním. Teď doufám, že to není nějaký Spinners, který má úplně čistě náhodou úplně totožný nick. Že? Ne, Spinners už tam je. Luci Nikdonka, no výborně, škoda. Hele, rád bych tě tam vzal, ale zase ať dáme všem šanci. Pokus byl. v pohodě. Tak. Ale aspoň můžeš mít dobrý pocit, že jsi vlastně to vyhrál. Že jsi spadnul. Tu. Tak. Luci se teďko tady takhle načánčá, bude to. A myslím si, že pak bychom měli mít možná ještě 2 až 3. S tím, že z výpravy jich přišlo docela dost. A doufám, že budeme mít dostatek postelí, když tak budeme muset nějaký udělat. Tak, ty půjdeš taky. Tak. Jo, jasně. Všechno bude. Tak. Ne, Spinners! Ale... Já nechci Spinners. Ne! Nechci! Nebude! Co jako musím přijmout? OK, Spinner si vyhrál, no. Tak. OK. Tak, já tady jenom něco vyřídím. Tak. Ty půjdeš se modlit. A modli se, abych... Tak, jdu jako obětovat. Bude gulášek. Tak, společně s tím revolverem pošlu i meč, draka, toaster na SD karty a moji sochu. Let's go! Let's go! Mám tam 2. No vidíš. Tak. Pojďme na to. KM Black Off. Dobře. Vyřešit sklep. Místa je tu dost vážný, přátelé. Až to dopadne tak, že všude budou jenom postele, tak pak možná bude trošku problém, ale... Pokusím 3. Spinners si prosím, ne, hele. Dej šanci ostatním. Tak. Těch míst zase tolik není a to už by bylo nefér. Přítel chce být mega unicorn. No, však může být. Tak, výborně. Tak, pořád ještě jsou i dostatek postelí. Jdi uklízet. Dobrý. Máme ještě postele volný, nebo ne? Jakože tady ta ještě volná, ale... Tamhle ta ještě volná. Jo, jsou ještě volný postele. Dalo by se říci. A to už jsou všichni, aha. No tak tím se to řeší, to je dobrý, okej. Tak jo. Jsme na tom v pohodě. Mohli byste taky začít sázet, chuligání. Já nevím, jak přidat dalšího údržbáře kytek. Mně přijde, že proč se nestíhá. Ale to je jedno. Tak. Jdeme asi... Počkáme na další den. A... Uděláme Bimbus Bambulus. Sázet ne, já negamblím. Ano. Rozbil se nám lumberyard, super, tak to ještě rovnou napravíme. Počkej. Musím ho napřed vybrat. Tak, zas nic, mám na to smůlu. No jo, a pak je tady Spinners, který tady je už dvakrát. Tak, dobrá. To by šlo. Tohle si vyberu. Tohle je v pohodě. Den 62. Vyberem si tohle. Pojďme udělat rychlou
rychlou tuhletu. Penízky vybereme. Máme 30 členů, vážní přátelé. Uděláme ceremonii, abych na toho bose měl potom ještě lepší tón. Lepší zbraně. Teď se můžu dvakrát tolik modlit. Můžeš, no. Tak, a já si vylepším tohleto. Yes. Chceš trochu Jana Žižky na jednorožci, co drží v ruce PPSH? Jasně. Jasně, že ano. Ty máš 3D tiskárnu, veď, Omikrone? Mohl bych mít na tebe skromnou prosbu. Zvládnul by si udělat držák na pikotýny rail třeba na GoPro a nebo na něco tak obecně. Cool. Více víry při ceremonii, anebo když se postaví nějaký nový stavení, plus 5. Já si vezmu asi to stavení. Ano, ano, nice. Protože to je jediný důvod, proč bych si teďko pořídil 3D tiskárnu. Krom toho, že je to cool. Takže bych si prostě mohl tisknout věci na airsoftky. To mě hrozně bavilo. Omikron umí i malého tlustého zeleného pána, cože? Jako Šreka. Tak, dobře. Dobrý, teď vás musím všechny předběhnout a rychle vás inspirovat. Inspirace přichází! Všichni utekli. Pokud budu mít 3D model, budu vědět barvu a na jaké použít to bude kvůli materiálu. No, když to bude držák na GoPro, tak to bude držák na GoPro. Barva je jedno. Samozřejmě černá by byla jako lepší, ale je to regulérně jedno. Dát paprikátor tady. Má to násos. Ucpané záchody, latríny. To je mi ale pěkné. Tak. Já se fakt do toho dungeonu nedostanu. Tak. Tady si vybereme taktéž. A ještě musíme vylepšit toto. Ano. Pak musíme vylepšit toto. Tak. A musíme opravit toto. Jaký tam máš uchyt? Máš normálně ten rail nebo máš árekový díry? M-lock nemám, mám normálně pikotiny. Jo, počkat, ne. Vysosat, tak. To jste hrozně divný, protože když to chcete dostat ty duše, tak je to jediná věc, co se dělá tady v téhle hře pravým tlačítkem, krom dungeonování. Tak, inspirácia, zdarma. Teď můžu říct, že obývám 2/3 sklepa. Ano, je to tak. Je to tak. Tak. Pořád se nesprovozní tiskárnu. Jaj. Nevadí. To je jen tak, když už mi Omikron chce něco posílat, tak tak to. Jestli bys mi je třeba jeden či více nevytisko. Budeš zítra online na Beastbloku, F pro Karen. Na Beastbloku zítra bu. Myslím si, že možná jo, záleží jak budu stíhat. Pojď mě udělat, aha, dobře, už mi udělaj, tak. Dobře. Tak jo, pojďme na to. Kolik je hodin? Velice pozdě. Já nevím, kde je ten... Já musím Anchor Deep. Chceme kámoše? Tady si může koupit kámoše. Když budete hodný, tak si někdy koupím kámoše. Silk Cradle? Ale počkáte, já ještě nejsem. Já potřebuju tady do toho Anchor Deepu. Teďko půjdeme na úplně posledního bose. Nebo respektive takhle. Poslední kolo v tomhle tom světě. A půjdeme na toho kalamára. On vysává duše z našich domovů, už ani doma nemůžu vypouštět duchy. Ježíš Maria, to ne. Ještě bych u vás vysával. Ano.
To je on. Nějaká dobrá zbraň? Sekerečka, no dobře. No dobře. Ty brďo. OK, cool. Já nevím, má ještě smysl sbírat tu trávu? Stejně to nejde. Pojď. Tak. Ale ty krystaly beru a ty kosti taky. To je na ty ceremonie. Tak, jsou tady někde kartičky. Předpokládám, že... au! Co se zarazil? Bošutr. Chuligáň. Jau. Tak, mám otázku, co myslíš, že bude skeren? Restartnu to uvidím. Dark Storminator umřel. No jistě, klasicky. Vytáhnu paty z domu a už se fláká. To je mu podobné. Na mě děláš trávovou polívku, jak to máme jíst? Já vám budu dělat takových polívek. Tak. Dobře, já se tam vrátím. Nebo tohle to není? Tady už to nikam nejde. Aha, dobře, tak jo. Překrásný večer, jdeme s dětmi koukat na Harry Pottera. Lopi naše, měj se krásně. Tak. Co? OK. Já to asi nebudu úplně... Nebudu to úplně tady zdržovat. Oh, au. Nešlo rovno. Kartička. Yes, děkuju. Nice, dobrý. Tak, výborně. Mušle škeble. Tak. Tady maso, my chceme maso. Takový středně propečený centimetr vysoký steak. No, přesně tak. Počkat. A jo, pro kartičku jdeme napřed. Come on. 1,25 damage, nice. Dobrý věci. Budeme se trošku zamakat na těch ceremoniích, ale... Já si myslel, že už jsme... před cílem, a ono ne? To už Maria, fuj. Co jsi to udělal? Kudy hrášku? Shamura? Ještě ne Okamura. What? To jsou pavouci. Jo, aha. To bude potom ten poslední svět. Ten pavoučí. Předpokládám. Aha, dobře. No. Tak to bude hezké. Zahrajeme si Grounded. Co, já už jsem v gulášu? Ne? Žiješ a vzkvětáš. Doufám. Tak, co pak tady máme? Gold flooring, výborně. Tak. Musíte někdy dorazit do toho deliše všichni, vážení přátelé. Jestli máte rádi propečené masíčko. Tak. Zkusil bych otazník. A pak je tady miniboss. Ale tudy to vezmem k novému kámošovi. Ale zase na druhou stranu. Miniboss. No, uvidíme. Tak, co ty tady? Kutíš. U vohínku. Listen? Tak vás tam musíš pozvat? Přijďte. Takhle? Mohl bys si dělat nějaké dekorace? Nebo tam pozvat Karen? Všude bude Karen, všude. Což je to? Cože chce? Select follower. Já jsem vůbec neposlouchal, co říká.
Kdo se nabídne? Teoreticky bych ti mohl poslat i Power Fist for a Machine God. Dobře. Dal bych zase strát delší. Můžem, všechno bude. Já se klidně obětuju. Dobře, limitko. Podle mě to je vylepšení nějaký, jo, ale... Blup. Nice. Blup. Tak, postel se zřítila. Co jste tam dělali, chuligáni? Já nebo čau? Já nevím. Jdeme na toho minibose. Nebo to není minibos? Ah, počkat, ne, to je tohle. Kamélie. Ah. Prejt. Jdeme se prejt, vážím přátelé. Je to něco. Jo, takhle, že nám zůstanou věci, kdyby jsme umřeli. To se možná bude hodit. Tamto druhou cestou byl kámoš? Vím o tom, ale tak kámošu teďka máme dost. Teď jsme přidali. A... Zase jako není to nafukovací ten náš kult, ne? Tak, plus dva bouny. Ano. To i tak budeme vyprávět, to je soukromé. Cože? No, právě. Klídek, jo? Tady s tou vomáčkou. Taková peprná. Tak, srdíčko. Nafukovací sklep, to by bylo dobrý, co? Jo. Jak to, že do mě hnedka šel? Chuligán. Důžky. A nebo střela plamená. Tak to je dobrý. Přivoláme kámoše. Z recyklace. Já už musím jít spát, tak dobrou. Tak. Ok. Tak, děkuji. Tady je kartička. Ale mi tu trávu vlastně můžeme prodat, že jo? To teda to zní divně, ale... Ale... To se vyplatí sbírat. A od někud jsem dostal steak. Nevím odkud. Asi když zabereš dalšího followera, tak vlastně zabereš dalšího vězně do sklepa. No. Hezký je, co? Má otázku, má nafukovací hrad, nafukovací sklep? Podle mě jo. To je úplně Takeshiho hra. Úplně Nakeshiho hra. Ježišmarja. To bylo. Pastička na myši. Tak. Kostičky, výborně. Půlka modrýho srdíčka, hezky. Brďo, dobře. Mohla bych ten sklep vidět. Máte sklep? Ne. Pastička na brovečky, ano. Tak. Ale vlastně nikdo z vás, kromě mě, není ovečka, že jo? Tak. A jsme hubose. Nejprve byl Alsuan, limitka, poslední kdo? Démko? A limitka se nějak podezřela, rychle vrátila. Buď to znamená, že umřela. A byl to nějaký bug. A nebo... Že limitka to není. Peníze! Epický 24 karátový don. Já jsem si měl napřed u něj vyzvednout. Já jsem tyrýt, já jsem na to zase zapomněl. On se zase naštve. Hekere, čau. Našel jsem skladací fretkovou hůl, tu nechceš? Co to je? Ale nevím, co bych s tím dělal asi. Jako mám problémy s kolenama, ale hůl asi ještě úplně nepotřebuju. Naštěstí. Tak. Ale to ta sekerka je docela v pohodě. Začni nakoukni, jestli mi můžeš změnit skin. Proč?
Už se ti nelíbí ropucha? Ne, jak jste se vybrali, tak jste to... Žádný tady tohleto. Jo, pryč. Au. Já vím, že to není ropucha, mimochodem. A jestli chceš, tak se na to podívám. Ty jsi ropucha. Ano. Tak, tady máme mečik. Tak, no co pak tady máme? XVčko. Divine Blight, jakože můžeme Blight. Invincibility. Jo, takhle ještě, no. Ne, já si nechám tohle. I když to je zadarmo, že jo? Tak já to koupím a vyměním a prodám. Budeme mít jeden peníz. A to je ten ideální počet peníz. A tak. Výbušňák tady. Já nejdem pekelnej. Tak. Protože nejsem ropuchá, koukni na to please. Dobře. Mrknu na to, udělám kuk und. Já to uvidím. Tak. A tady máme ale nějaký meč na výběr. Jakože láká mě to. Ale nechci to. Sekerečka lepší asi. A jeden peníz navíc. Dobrý. Hop. Tak. A bum. Krásný. Toto byla naozaj pěkná akcia. No a Dart tam prostě furt leží mrtvej na zemi. Jdem na něj. Držte mi palce. Držte mi palice. Zase se zhroutila postel? Co tam děláte, když tam nejsem? Nebo dobře, nechci to vědět, asi možná radši. Tak, vysosej kamarády a bude to. Držíme všechny palce, co mám. Přesně tak. Všechny palce, co máte i na Facebooku, i na Instagramu. Chudák Dartík. Co Dartík? Ale ostatní se na to musí koukat. Ježišmarja. Pič. Jau. Pryč. Au. Umřel jsem nebo on? Jdi pryč tý mamáčky, dobrý. No, tak to bylo hezký. Ti to řekneme, nebudeš ti nikam chodit, to tak? No právě. To není ještě tak ošklivý jako ten dva předchůdci. Není no, a taky měl hustý zbraně. To docela... Docela klobásník. Paníčky! Dobře. Statue of the Mighty Lamb. Výborný. Proč tam prostě jsou ovečky a ne slepičky? Hej, já to chci ten penízek sebrat. Krásný. Kalamár trofy, OK. A nedostali jsme z něj kámoše, náhodou nějakýho. Už se divím, ale možná, že ne. Možná, že to je jenom z těch jeho pomocníků.
Cult of the Chick? No právě. Hou. Hou. Bombardiácký. To ty velké nejsou, hm? Cult of the Lamp? Ne, Cult of the KFC. Ano. Hugga bunga. OK, ale teďko půjdeme na toho pavouka ještě potom. Respektive. Kapa lapa kupa pupa. Čuj brďo. To je přivítáníčko. A nevidím tady Darta, zase se někde pláká. Veřejné nadšení z toho, že jsem ukázal bící srdce. Hele, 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 inspirace, všichni budou inspirovaní. Hromadné. Tak, krásný. Dobrý. Tak, vyzvedeme tohle, zabalíme Dart. Jo, Dart už tady trošku tleje, no. Andrew se vrátil. Hej, děkuju. Pěkný zpátky, Andrew. Tak, mám za tebe náhradu, neboj se. Jo, budeme muset vylepšit tyhle totémy. Vždycky po výpravě tady je nadbytek vašeho prejtu. 3, 2, 1, teď. Tam. Disco, trisco, party. Marku, děkuji za 321, děkuji moc. Pokud to roztačíme a napísá na kaši pitně, že mi důležitý. Pravdu máš. Napijím se na tvé zdraví, děkuji moc za 321. Tak, na videa. Tak, počkej, bim. 3, 2, 1, teď. Tam. Tak, a tady dám dělat dřevo. Krásný. Když to byl hromádek v rohu. To nic neznamená, neboj se. Mám se připomínat? Ano, hned to bude. Nevím, kde seš. Moc věcí, málo lofásku. Bim. A bum. Je přijde, že to hrozně ubejvá. Já bych šel do endu. Ano. Ale ještě předtím. 3, 2, 1, teď. Hello, to ten gamer tady. Tam. Tak, ty nic nechceš, dobře. No počkej, to je ona. 3, 2, 1, teď. No. Hej ty, ale ty máš samý dobrý věci. A už je ti 53? Dobrý. Ale... Pokládám, že to asi nejde úplně změnit. Trochu to tu roztočíme a napisa na kaši pitný režim je doležitý XD. Děkuju Marku, děkuju moc, pojďme to tady roztočit. Tak. Já jsem umřel, mám pocit na výpravě. Ne. Bežeš luchátek, bež žubu. Dobře no, teď uvidíte, že mám ve skutečnosti uši. Ježiš, to je hrozně divný. Vždycky, když si sundám ty sluchátka, jsem zvyklý mít utlumený a neslyšet se, jenom dunivě z hlavy, tak... To úplně... Už za chvilku? Ne. Umřeš. Tak, Vojta se vysusáme. 53 let za 19 dní ve sklepě. Ne, nic takového neexistuje. Protože přišla jako stará a my jsme ji potom oživili, že jo? Ona umřela rychle. A my jsme ji, nebo vy jste ji potom oživili, nebo já jsem ji oživil? Ne, my jsme ji společně jsme ji oživili. Yes, nový kámoš! Nice. Tak, lidi z výpravy se vrátili, to znamená, že budou... Asuan šel pro ty dýně, výborně. A DM-ko se vrátil taky. A přived kámoše, nice. Tak. Scorpion VZ 61 Rubber Band Gun. Furt se mi autoskill jedna jako jedný nechceš. Omikron je normálně, já tě zrujnuju. Samozřejmě, že to zní cool. Ale... normálně... Nenabízej, protože...
všechno, co nabízíš, zní cool a já neřeknu, že to nechci, protože to zní cool. Tak. Dobrá. Jurejka tady má na kvašíno. Ne, počkej. Dobře. Děkuji. Je to můj batužek, jsem to říkal, schodil jsem ho z ramen a šel rovnou do postele. Je to možný, no? Hele, měli bychom udělat nějakou slavnost. Ani tohle vás nenasytí? Ježišmarja. To bude zas u záchoda nával. Dobře. Tak. Výborně, semínka. Tak, lofásky jsou tam. Tady je volnost. Tak, peníze, dobře. Doplníme tam... Budu dělat dřevo teďko. Už. To samé je tady. Tak se tady něco děje. Tak a to samé je tady. Tak. Budu dotáhlo, jak se mohla opustit výpravu. To já taky nevím, hele. Netuším, jsi prostě jenom přišla. Jsi poslal na výpravu, ty jsi přišla. Máš lušivý uši? Boing. Zní to nějak takhle. Tak. Až povolen dát si naspět na uši. Děkuju. Tak. Dobře. Tohle je plný. Jo, počkat. No a Tabernáko. No, tohle potřebuju. Za 4 dny vyjde Alte 4, 2. Jestli něco opravdu chci hrát, tak rozhodně to není Alte 4, 2. Fuel. What? Co to je, tohle? Já teď něco jsem vylepšil, já jsem chtěl lepší tuty, ale... Na cestě k ním jsem něco koupil a nevím co. Tak jo, nahází mi tam trávu, když už ji sbírám, ať to nejíte. Ať to socha je na Žižky z PPSA. Jako zněla cool, no. Samozřejmě, že zněla cool. Jde na mě. Pěs je stará. Pěs, vrať mi ten náhrdelník. A já tě inspiruju, dobře. Troška inspirace. Takhle. Před spaním. Neuškodí, že ano. Kolik mi je za kolik dní ve sklepě? Nevím. Tu. Dobře. Fuh. Nevím, k čemu to je. Tak, tohle to vybereme. Krásný, nádherný, úžasný, výborně. Lofásky nejsou. Vypadá to, že... Hele, proč spíte na zemi? Jen takový dotaz. Asi to vypadá, že budeme potřebovat trošku více postelí. Tak. Pěs, dělej, jdi to udělat. Počkej! On mi kradl lofáska. Ten pavouk mi kradl lofáska. To je úroveň tohleto. Skládat si Fredkovou hůl? Já nevím, co je Fredková hůl. Ale jako jo, ale taky to zniklo. Tak. Hele, co kdyby jsi si šel lehnout? Měli svoji kvašenádu a jdi si lehnout. Tak, no a ty jo. My to o moc víc nestihneme. Stávej! Jdi si lehnout. Wake up! Já jsem ho naštval, Asuana. Ale já jsem ti chtěl pomoct. No dobře, no. Ty batušky tam jsou, protože tam je vlastně volno. Chápu. No, koho pošlem na výpravu? Nobody place. Vůbec bychom mohli poslat na výpravu pro kámoše. Ano. Pak bychom, kdo je najzený ještě, má velký level. Nikdo. No jistě, klasicky. A...
ještě kdo? Kde ještě? Kde ještě je napapanej? Tak to není napapanej. Já už jít nemůžu. No, ty ne, no. Ty teda rozhodně ne. Tak Asuan půjde ještě pro kámoše. Dobrá. Já jdu uvařit ještě nějaký jídlo, abyste se mohli ráno najíst. Cool. Jak to čvachtá. Dobře, uvařím mám hodně jídla. Všichni mají hlad. Vidíte, jak tam jdou na tu výpravu. Celou noc vám tady vařím. Chodím do práce, abych nosil srdce nepřátel. A vy tady prostě rozbíjíte postele. No, to říkám. Chuligáni. Ale ne. Zvedeš ještě někoho do sklepa? No jasně. Však jsme měli minimálně dva nový kámoše, ne? Tam byli. Tak, takže ty věci. Kdo zase se tady vyblíl? Kdo se vyblíl z toho, že se tam někdo vyblíl? Kamarádi, no. Black Off tady konečně uklízí, výborně. Správně, pane, správně. Tak, vy stavíte, to je dobře. Tady si jim dáme výsos. Tak, tady něco málo pososném. Tady je přeplněnost, no jistě, nechuťárna tady, zase po vás. Klasicky. Tak, tak. Já chtěl postavit ještě nějaký tyhle ty šrajny, protože ty jsou skvělý. Divine Inspiration. Shrine Frame, co to dělá? More Devotion. Aha, dobrý. Ano, dobře, ale jak chci tohle? Mrkni na Reddit. Příště mrknem. Tak. Tohle nemůžu, protože nemáme inspiraci. Tak, že... No jako dneska už na výpravu nepůjdeme, bohužel. Ale... Co jsem to chtěl udělat? Já mám tady nový tenhle ten demonik. Proč? Jo, to je vlastně na to, aby nám pomáhali. Chápu, jo. Fate. No. Dobře. Uděláme tohle. Ale... Ještě bychom... No, kde to je? To už nejde víc šrajnů. Kde to bylo? Fate? To bylo ve Fate. Tohle to. A tady, dobrý, já jsem jenom slepej. Tak. Slepej, hluchej a ještě psychicky nevědomej. Sem dopad. Cože potřebujeme na další? Dřevo? Dobře, no. Měl jsi někdy vařící stream? Jo, jednou jsem dělal pizzu na streamu. Ale to už je dávno. Tady máme Ježišmarja, váš přátel začíná nás být docela kopa. Jejmen a Matisko se stali přáteli. Ty brďo, no vidíte. Co se nám to tady děje? Forgen Foxy, vydrž. Co pak? Víte si, aby Darkoši dělal víc vařících streamů? Já to úplně nemám... Nemám hodně uspůsobenou kuchyň teďko. To bylo ještě v minulé bytě. Tak. Hele, DMko, jdi si lehnout. DMko je starý? Dobře, ale potřebujeme ceremoniu. Ceremonia, vážení přátelé. Jdíme. To byl skvělý stream. Nice, jsem rád. No, já jsem to streamoval... Já si pamatuju, že ta kvalita byla hrozná. Že se tam nějaký hrozný problém s kvalitou a vůbec jsem jako nechápal proč. Že nebyl důvod k tomu, aby tam byla špatná kvalita.
Might of the Pajout. No jistě. Já jsem se chtěl připojit do tvýho klubísku. Všechno bude, nebojte se, všecko. Tak, super čupr. Přijsi zprávu ode mě, co je víš. Když vaříš ve hře, bude zase někdy vařící stream, budou to 3 roky od prvního, zároveň posledního. No, teď jsem o tom mluvil. Nevím, uvidíme. Uvidíme. Ale jak říkám, teď to tam nemám úplně ideálně zařízené k tomu. Law and order. Nice, dostaneme plus 10 fejtu každý den, co nikdo není ve vězení. Vo co? Vo co? Že zase nějaký Asuan tady začne kvákat. Že ano, Asuane. Jo, máme nějaký, jo, máme vlastně srdíčko. Hunger. Já tohle nechci. Já to nechci, tohleto. No dobře, no. Ta zpráva to odstartovala, aniž by si si všiml. Jo, takhle. Chápu. Dobře, no. Tak. Doktrína, jenom si to prohlídneme. Super Chopper Paradise, tak a jdeme. Jdeme pryč. Jdeme pryč. Inspirácia, inspirácia pro všetkých, pro všetkých. Tak. Dobré, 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 dobré. Ježíš Maria, no tak tady je přeplněnost. Plynatá přeplněnost. Naplníme to. Nemohl by někdo z vás prostě tam dávat trávu? Chci toho moc? Bude točka, počkat. Nice. Čau na kaši, čaulky. Jak se vede? Nice, Forksík se vrátil. Ej, vítej zpátky, Forksíku. Tak. Něco nového, nějaký nový třeba kámoš. Dřevíčko, to je fajn. Dřevo, dřevíčko, střevo, dřevíčko. Tak. Krásný, krásný, úžasný, nádherný, bombardiácký. Jak jsme na tom tady? No, to je relativně v pohodě. Takže, tak. Tady dobré. Přemýšlím, jestli ještě něco vylepšit. Možná postele by se mohly ještě vylepšit. Aha. Cože? Jokout of KFC. D. Ale no tak. Létající KFC. Já se ptám, bylo toto opravdu nutné? Bylo toto opravdu, ale opravdu, zcela jistě úplně nutné. Opinaš, já bych hrozně rád získal. Projíždím si mou oblíbenou stránku na 3D mode, našel jsem Pes Gun, prostě pistol inspirovanou Makarovem, která střílí pes. Počkej, střílí nebo dispenzuje? Ale obojí je kup. Dobře, ho má doma, teď už fakt. No. Ach jo. Jsem rozlámaný zase dneska. Au. Střílí? Let's go. Let's go! Uděj tu hobovou sochu, co po tobě chce, Sozo. Mě by ti na poslední šár, co potřebuješ. Hobovou sochu. Paparapapa. Holiday? Bude holiday, vážím přátelé. Dobře, no. Ale jako asi, jo. Tak jo, čete. Tak jo. Dáme holiday. Tak, rituáty. Můžeme někoho oživit? A, tak to uděláme napřed. Koho oživíme? Není moc na výběr. Level 5 Darstormy na to, a ten umřel teďko. A demon taky. Tak Krakena, no. Ne, no vidíš. Bude dneska brát někoho do sklepa? Budu, nejspíš. Je tam někdo. Ritulát, ještě tady je. Bude holiday, vážím přátelé. Pije se tam úplně klepka, úplně. Už dělej.
Už žádný rituál. Prosím tě, už domluv. Ej, prázdniny pro všechny. Ty dostaneš prázdniny, všichni dostanou prázdniny. Co, jakože nebudete makat? Tak to zapomeňte. Žádná inspirace. Jo, už jsem tě inspiroval. To je v pořádku. Tak, co chceš? Papa, děkuji. Našel jsem i kaktus botě. Dobře, tak to už je asi něco, co už je za mou hranicí, ale zní to cool. Ale tohle bych fakt opravdu nevyužil. Tak, OK. Takto. Mofánský klobásky. Vylepšíme postele. Ještě pozbíráme, DM-ku už je starý, noště. Prochází se a vzpomíná na své léta. Na svá léta. Tak. Nice. Tak a teďko... Dobrý, ale dostavte to, než bude noc, jo? Co nám došlo mimochodem? Lofásky zase, a jo, no jo, je to tady. Tak. Na léta před smrtí i po ní, ano. Taky v práci dali volno, ale je prej jen do pondělí. No jo, furt nespokojený. Tak. Já bych vás hnal. No super, je noc. Nikdo nemá kde spát. Andrew si prostě tady ustlal na zemi. Skvělý. Hele, jsou prázdniny. Spát pod širákem je v pohodě, že jo? Tak jo, pojďme přidat ještě kámoši do kultu a pak už to zapíchneme dneska. Dáme si wafle a bude to. Taky jsem to našel namakaného holuba, co má kolem krku krajíc chleba. To nevyužiješ na kaši? Asi ne, hele. Zrovna, jako kdyby měl kolem krku třeba slaninu nebo něco takového, tak možná, ale. Víš jak, ojojoj, tak, já bych sem pracoval kvůli tobě, tak pojď. Mistr Želva, nice. Mistr Želvo, vítej u nás. Začíná noc, ano. Taky neblahý pocit, že ta pistola nefunguje. Vypadá to, že někdo ji bude muset asi opravit. Dobrá. Ty mi dáš prázdniny a chceš, aby stavěli blázníš, ne? No, jako jestli chcete mít kde spát, tak by to asi chtělo. Jdi stavět. Jak prázdniny? Teď jsi přišel. Dobře, no. Dáme na kaši. Čau. My jsme zhypnotizovaní, máme pozerat do rána. Jo, to je pravda. Eváku, vítej u nás. Bim bam bum. Tošč. Nakaňkaj sa. Und? Ryba. Nevím, jestli tam ještě nějaký kámoš. Ale můžeme třeba ještě jednoho koupit. Kámoše, máme teď docela dost peněz. Ale nemají kde spát. Daňové prázdniny? To by bylo dobré. To by se mi hodilo. Jak dlouho, že to jedeš? Na 3 dny, myslím. Budeš se modlit. Hele. Možná byla něčí chyba úsudku. Dát stavět postele. Když jsou prázdniny. Mí holiday. Ty prázdniny budou ještě docela dlouho. Počkej, nějaká, co ti drží tušku. Mikro ne. Já nebydlím ve skladu. Hele.
Cokoliv na airsoftku, beru všechno. Tučňáka, co drží tušku? Asi ne. Je na Žižku, co drží PPSH? Možná jo. Tak, někdo z vás má postel. Já skočím koupit ještě nějaký kámoše, mám 288 peněz. Ano. Trhli se vám k šandy. Tichular za 25 korun. Nějaký levný chlapec. Jejej. Je mu blbě. Nic mu není. Je mu blbě. On přijde a zbleje se. Nesně si všechny najednou. Co? Jak to ví? Chulíka. No. Tak. Čankalámka vanga. Jestli se pobleš. Ti povídám. Tak. Revolver na AA baterky. Beru. To beru. Cokoliv, co se týká zbraní. Beru všechno. No tomu teda je. Vypni to a dělej, jo, už to mám vypnout. Aha. Končím wafle. Mark 2.4. Marku, ty se nedočkáš. Tak příště. Tak příště. Když jenom bliká. Já už zase nevím, k čemu se to vztahuje. Tak. Jak se nám přidat nějaký příkaz? Příkaz ne, je na to overlay. Když se vybírá, tak přes stream se ti objeví takovej tidít. No, hele, tak kdo z vás se nepřidal teďko? Doražte příště. Všecko bude, všecko. Jinak, letající KFC, děkuji za 75. Ty jsi nemocnej. Ty jsi odpáčnout. Počkat, ale já tě můžu odzdravit. Vidíš? Vidíš? Sníž kytky a bude ti líp. Nevíde. Master Sword ze Zelda série? Jo, ano. Co je? Co se děje? Aswan. Šalamba, gamba, lamba. No vida, počkat. Naděje svitla. Aswane, jdi si lehnout. A někoho pošlem. Koho pošleme? Kdo je nazenej? Krejs. Pošleme Krejs. Pro dalšího kámoše. O? Dobře. On dotáhnul covid? Ne. Něco horšího. Už končím, čau. Jasný, se krásně, dobrou noc. Jo, to musím kliknout. Tak. Otáce s gyroskopem? To asi ne. Tak. Já obraz na mobilu píšu na kompu. Proč? Chápal bych, kdybys měl obraz na kompu a psal na mobilu, protože třeba ležíš a nechce se ti sít sednout ke stolu. Eloís? Já nevím, no. Marku, je mi to líto. Prostě dneska ti to není souzeno. Já bych rád, ale prostě... Poro po pípapo. Za plný šart si můžeš koupit robu, co ti dává bonusy. Nice, počkej, tak jo, postavíme tu sochu pro toho hubáka ještě. A pak už ale opravdu končíme, tohle ta hra. Normálně ta vás nechce pustit. Tady je pořád co dělat. Ale než dojdete udělat jednu věc, tak se tam vyrojí 20 dalších. Asi by to jí Heldbar. Ne, vykrané, klid, nic, už dost, už nic. Tak, žábu. Teď jsem prošel dva kvůli posílání prezentace, bude ještě další join. Dneska už to nevidím, no. Nevidím to dneska. Dneska už nevidím. Jsou prázdniny. Nemají kde spát lidi. Protože ty prázdniny trvají dva dny. No, díky za super stream, konečně jsem ve sklepě. No, vidíš. To je dobře. Tak. Jak mám získat šáry na bis bloku? Třeba když prodáš diamanty, nebo zlatý bloky, nebo nedrit,
v mém shopu, tak za to je docela dost. Nebo tam jsou na začátku questy, které můžeš dělat, tam kde je spawn, tak tam jsou postavičky, u kterých můžeš udělat nějaký questy. Nebo obchoduj s ostatníma. Nebo levluj. Levluješ zabíjením, chozením, kopáním a tak dále. Fajnle ve sklepě. Vítej ve sklepě. Sklep tě vítá. Co je? Vege belege. Najít kámoše. Hunatrého. Dobře. Dobře. No a ano, ano, ale dekorace. Kde je houbová dekorace? Lešej trofej. Mushroom sculpture. Jo, počkat, na to potřebujeme 16 zlata, jo? Aha, aha, dobře. No tak to bude složitější, ale to zvládneme. Uděláme zlato. To by mohlo stačit. Nevím, kolik jsem chtěl původně, ale myslím, že by mohlo stačit. Tak, okej. Okay. Ty prďo, tady normálně. Tady je lidí. Ty brďo. Dobrý. Takové inspirácie tady. Takové inspirácie. Tak se mi to líbí. Ty brďo. Nice. Ještě někdo chce nějakou inspiráciu? Ne, ty už máš. Dobře. Okay. To je tak nějak asi všecko. Na výpravě... Počkej, já to můžem někoho poslat. Tak, kdo půjde? Vojtas půjde, no jistě, pro kámoše. No a já ještě rychle uvařím. A pak jdem spát. Květáčky, no jistě. Tak. Jestli se tady z toho zase zeblejete. Marek si vybral štěstí v subchat kuličkách. Jo, to je pravda. No. Tak, Daniel zna tady vysosáme. No, inspirace, chce někdo inspiraci? Vůbec nikdo? Ne. Dobře, hádám, že jsem přišel na konec. Jo, jo, čau. Back to work. Full, ale já to chci vybrat. Já chci vybrat tohleto. Loyalty reward, co to je? Jo, to je od toho. Můžete jít na stranu, prosím, já bych chtěl tady k tomuhle. Nebo tam není nic? Jo. Je, že jo, dobrý. Tak. Tabernákl. Super. Krásný. A kde bych dvojka potom? To by se taky mohli potom udělat. Každopádně, tady se zase někdo... Ojej. Ojej, stala se nehoda. Tak, Katka s Pinesou kámoši. A to je mi ale pěkné. Tak, tohle je zase full. Vysosáme, vysosáme. DM-ko je starej. Katka, pozor. Výborně. Tak. Čakalanga, lamanga, bakalang. Já myslím, že by šlo ještě udělat jednu ceremonii a bylo by to. Bylo by to. Můj manžel se snaží tam dostat do asi 4 streamy. Já to nemůžu. Já to nevybírám. Je to, ale zase podle mě má štěstí v lásce, když nemá štěstí ve hře. Takže tak. Godly weapons. Víš? Žum. Jdem, kde je starý Counter 3. No jo, no. Je to profláklý. Já už dva streamy. Příště to bude, jo? Příště. Ty brdio, dobře. No a pojďme teda ještě dodělat tohle. Poslední doktrína, myslím, že už nám tady chybí. Tak a... Loyalty Enforcer zní dobře a Tax Enforcer zní blbě, protože to bude, jeden z vás bude vybírat daně. Ne,
jasné, ale jeden z vás bude motivovat a inspirovat. Takže cool. OK. Poslední, co máme. Dobrá. Já budu inspirátor. Veď bramborátor. Tyhle si jsou na cooldownu. Sacrifice. Jo, já nevím, tak to uděláme. Máš pravdu, asi máš štěstí láce, přesně tak. Přesně tak. A bude to... Oveďák. Kde má klobouček? A jak chodí, ne? A hej, hej, hej. Jseš v pohodě? Jseš v pohodě? Jo? Věříš na něj? Dobrý. Takže jsme v pohodě. Jsme v pohodě. Nebo? Máme problém? Nemáme problém? Dobrý, tak jo. Já chtěl klobouček, a ty jsi ani nevěděl, že tady je nějaký klobouček. Ty jsi nevěděl, že existuje klobouček. Když jsi se narodil, ještě neexistovaly kloboučky. Twitcher deciduje můj fate, no tak počkám, tak to ještě počkám, ale už končíme. Okultistické STB? Ne! Co to chce postavit? Lepší tam ty, že jo? Fate. No jistě. To je všechno. 8 gold barů a máme 0. Aha. Zase kopr. Já potřebuju tu sochu. Mamer se vrátil. Výborně. Děkuju. Tak. Spát se až zítra. No tak já určitě, ale... Ale končíme. Tak. Čerte, nejsem závislý na téhle hře, můžu skončit kdykoliv budu chtít. A ještě udělám tohle. Ještě si tady vyberu tohle. Haló? Čanga, langa, banga. Já bych si chtěl tady, děkuju. Za chvíli nebude koho oživovat. To se dá velice lehce napravit. Ale dobrý. Můžu skončit kdykoliv budu chtít, jo? Nechte mě bejt. Tak, kvit, ano. Dobrý. Ty nechceš končit, jen to nazraješ. Chcete, já nemám žádný problém. Nemám žádný problém s gamblingem. Tak. No. Tak, děkuji za fajnový stream, Marku, tobě děkuji za dnešní úplně bomby tady. Děkuji. Vám všem ostatním taktéž. A díky, že jste tady se mnou vydrželi až takhle do konce. A v pondělí se teda hold neuvidíme, bohužel. Užijte si každopádně víkend. Myslete na mě. V pondělí budu pryč. Bude úplně pryč. Budu. Nebudu tady. Budu jinde. A... Když se neplace, ať do té doby všechno stihnu, protože toho mám ještě dost. A... Uvidím se ve středu, dohrajeme to, Bimbulus, Dishonored, a potom v pátek si dáme brovečandu, no jistě. Tak jo, díky, že jste vydrželi, byl s vámi dneska zase velice fajnový pokec, líbí se mi to, líbí se mi ty chaty, jak hezky komunikujeme, líbí se mi to, děkuju. A myslíš dělíš Honored? Ano, přesně tak. Odvádíš nás jiným chatem. Ne. Ale mám jisté pracovní povinnosti, kterým musím dostat. Ale jestli mě sledujete na Instagramu, tak budete vědět. Tak, přilbu proč nikam nechceš? Ne, Omikrone. It's time to stop. Přestaň koukat na tu stránku s těma modelama. It's time to stop. Je to pro tvé dobro. Tak, no nic. Mějte se krásně. Díky moc. A... Čau.